Ahoj, vítejte pod Víkem. V tomto videu si rozbalíme hru Krvavý trůn, kterou na český trh přináší vydavatelství Alby. Jedná se o menší karetní hru, která je určená pro 3 až 5 hráčů s doporučeným věkem 10+, a jedna herní partie by nám měla zabrat alespoň 20 minutek. Král je mrtev, no a trůn zůstal prázdný. Přesně do tohoto okamžiku se dostáváte ve hře Krvavý trůn. Jednotliví hráči se ujmou nejmocnějších rodů v království a budou se snažit za pomocí právě členů svého rodu, případně jejich pletich, získat co nejvíce vlivu a tudíž usednout na prázdný trůn. Tak se jde mrknout na to, co v této krabici najdeme. Tak, krabička nemá standardní víko, které by se nám takhle zvedlo, ale za to tady má takovou úchytku, dírku, a díky ní vytáhneme šuplík. No a první, co tu na nás v krabici čeká, jsou karty. Tak, v kartách najdeme vždycky 10 karet od každého rodu, což je balík pro jednoho z hráčů. Takže těchto balíků tu najdeme 5, protože hru může hrát až 5 hráčů. No a každý takový balík 10 karet bude obsahovat postavy a pletichy. Tady už koukáme na první postavu, což poznáme tady podle té ikonky toho človíčka vedle název lučistnice. No a tady hned další máme pletich, což je zase tady taková dýka, název vražda. Těchto 10 karet každý z hráčů náhodně dobere 7, což budou karty pro jeho celou partii, a 3 zbylé v podstatě nevyužije. No a z těchto 7 karet budeme v každém kole hrát 1. Hraje se na 6 kol, což znamená, že 7. poslední karta nám zbude v ruce a tu nevyužijeme. No a za těchto 6 kol se budeme snažit nabrat právě co nejvíc žetonů vlivu. Tak všechny sady v podstatě krom toho, že mají odlišný hrub, tak jinak mají stejnou sadu 10 karet, což znamená, že zde najdeme opět lučišnici, opět vraždu, imitátorku, spiknutí, královský výnos, léčku, špeha, následníka, lorda a zbrojnoše. No a my tyto jednotlivé karty v každém kole, tedy 1, budeme vykládat do řady, jedné společné, a pokaždé, když vykládáme kartu, tak ji musíme dát buď to na začátek řady, anebo na konec řady. Případně můžeme se svojí kartou překrýt již umístěnou svojí kartu někdy z minula, což je způsob, jak dostat danou postavu do prostředka řady. No a poté, co každý z hráčů umístí jednu kartu, tak tím skončí první fáze daného kola. No a následuje druhá fáze, která říká, že budeme jednotlivé karty vyhodnocovat. No a to pak už jedeme pořádku, standardně zleva doprava. No a jede se karta po kartě a vždycky majitel dané karty, majitel daného rodu má možnost kartu odkrýt a tím ji vyhodnotit. Případně na neotočenou kartu, na kartu s rubem nahoru, může umístit jeden žeton vlivu. A až se jednou v nějakém kole rozhodne kartu odkrýt, pak získá žetony vlivu, které na ní leží. No a tyto karty mají efekty v podstatě dvou základních typů, a to, že nám budou přinášet právě žetony vlivu, případně nám budou odstraňovat karty, které s touto kartou sousedí, anebo jsou na začátku řady, na konci řady, v podstatě nám odstraňují konkurenci.
Efekt dané karty, která se právě vyhodnocuje, musíme vždycky využít, i kdyby nám samotnému uškodil. No a to je v podstatě Askin celé hry. My jsme měli představu o tom, co nás všecko ve hře čeká, jaké karty tu najdeme, jaké můžou mít ještě naši protihráči, tak právě proto tu máme přehledové karty, kterých je opět 5, pro každého hráče 1. No a najdeme na nich vypsané všechny karty, co máme v balících, což znamená 7 postav a 4 pletichy. A kromě samotných názvů tu máme i nějak zjednodušeně vypsané efekty daných karet. Pod balíkem karet tu najdeme pravidla. Máme je ve dvou verzích, máme tu česká a slovenská. Pravidla jsou jednoduchá, krátká, není to nic složitého, což dokazuje i to, že mají v celku 4 strany, včetně výpisu všech schopností jednotlivých karet, což najdeme na poslední straně. No a právě 2 strany uprostřed jsou samotné hraní. No a začátek, tam máme soupis komponent, přípravu hry, co je cílem naší hry a podobně. No a pod pravidly na nás čekají už jenom kartonové žetony. Tak, máme je tu na 3 platících. Vidíme, že jsou krásně vyražené, že vypadávají takřka sami. Tady máme korunu, což je žeton začínajícího hráče, který se bude v každém kole měnit. No a jedná se právě o hráče, který jako první vyloží svoji kartu někam do řady. Právě buď na začátek, nebo na konec. Následně tu máme žeton směru hry. To je takové to kopí, které ukazuje, kterým směrem budeme vyhodnocovat právě onu řadu intrik. Ukazatel směru vyhodnocení. A poslední, co tu na nás čeká, je 70 žetonů, které nám budou dávat body vlivu. No a tyto žetony tu máme 2 různých nominálních hodnot. Standardně bez čísla, jenom s korunkou, jsou o hodnotě 1. No a pak tu máme ještě 5, které nám slouží v podstatě na nějaké rozměnění, aby jsme neměli tolik drobných žetunků. A to je vše. 1, 5. No a to už je vše, co se nám skrývá v krabičce hry Krvavý trůn. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Podvíkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj.